Dobrý den, dcera má 3 ročky. 3 roky odmítá polštářek. Spí odmala jen na madraci. Neškodí to ve vývoji? Potřebuje polštář? Nepotřebuje polštář za každou cenu, ale záleží teď ještě, jak spí. Jestli spí na zádech s vytočenou zase zakloněnou hlavou, nebo spí naopak na boku se zakloněnou hlavou, nebo na bříšku se zakloněnou hlavou, tak pak v tom případě můžete zkusit, jak jinak a lépe má šanci spát na péřové peřině a polštáři. Protože samozřejmě, že ty děti, jak jsou starší a pokud na to nebyli zvyklí, tak je možné, že ze začátku se jim to nebude líbit ani k usínání, ale jakmile potom usnou, tak je klidně dobré je přesunout na ten péřový polštář a peřinu a vytvořit kolem nich mantinely, že ty cípy té peřinky stočíte a dá se dokonce i deka už dlouhá, která je vlastně, já nevím, 90 cm široká nebo 120 široká, ani nevím, ale dlouhá už třeba, já nevím, těch 120, 160 cm, já přesně nevím, jak jste ty rozměry, tak i na to se dá to dítě položit polštář, na to peřina a potom ty strany toho té deky a i pod nožkama tu deku stočit, tak aby měly vyvýšené nožičky. Takže jo, doporučuju, bude spínkávají potom ty děti daleko lépe a také, aby dobře spaly, tak je velice důležité je svlékat. To znamená, nedávat jim nějaké těžké pyžamko, kde je úplně uzavřené, dát raději klidně takové pohodlné tričko jenom a plínečku a nebo maximálně bodičko, aby ta plínka dobře držela, tak u těch dětí bodičko.